se domnívám, že je to dobrý projekt, protože zapojuje kluky ve věku, kdy někteří aktivně sportují za své kluby, nicméně možnost zápolení fotbalového mezi školami není zas až tak běžná, takže je tady formát, který vlastně umožňuje porovnání si jednotlivých škol z hlediska toho, jak si stojí mimo své kluby. Zase je to příležitost pro setkávání, no a hlavně připomenutí si mladé generaci i jméno Josefa Masopusta. Tak já se přiznám, že jako člověk, který se pohybuje ve fotbalu mnoho let, měl jsem i dvakrát příležitost se s Josefem Masopustem osobně setkat. A je to pro mě velká inspirace a pokud je soutěž zeštítěna tak velkým jménem, tak ano, byl to i impuls takto tuto soutěž podporovat. I v rámci kraje já jsem se zúčastnil i krajského finále. A znovu podotýkám, je to příležitost zapojit v rámci školy pod garancí tohoto turnaje i další chlapce, kteří třeba nejsou aktivní ve svých klubech anebo nemají z časových důvodů možnost aktivně sportovat. Každá aktivita, tady vím, že je to věc ve spolupráci s Asociací školních sportovních klubů, která přivede žáky škol jakéhokoliv stupně na hřiště, na stadion, na atletickou dráhu, je užitečná. No a fotbal, to je fenomén. Hrál jsem aktivně a funkcionářil a ještě trochu fotbalu zůstávám pořád. Tak těch důvodů je víc. Někdo říká, že díky sportu překlenul i to nebezpečné období dospívání, puberty a tady tohoto období. Já v tom vnímám i především pozitivní vzory. Dneska olympionici, a já jsem tomu rád, jsou prezentováni, jsou garanti, dělají záštiti nad mnohými sportovními akcemi a to je někdy prioritní motivace pro děti, aby se do těch sportovních aktivit zapojili. Takže jméno Josefa Masopusta se domnívám, byť je možná důvěrně znají lidé mého věku a několik let mladší, ale to je fenomén. Fenomén je celosvětový, takže jo, pozitivní vzory.